Vězení není příjemné místo. Už jen pomyšlení na pobyt za mřížemi by mělo být dostatečným varováním. Ale teď si představte, že jste na tak strašném místě, kde musíte pracovat 16 hodin v kuse. Hrozí vám bití. Zkouší se na vás nejrůznější experimenty nebo trpíte hladem a zimou. Česká vězení jsou ale v podstatě luxus oproti tomu, co lze zažít v komunistické Koreji. Napište do komentářů, co na toto vězení říkáte a jestli si myslíte, že takovýto přístup je správný. Díky svědectví bývalé dozorkyně Lim Hye-jin máme i vhled dovnitř vězení, jak vše chodí a co neuvěřitelného se uvnitř vězení odehrává. Tábor 22 je jedním z pracovních kempů v Severní Koreji. Toto vězení v Severní Koreji se nachází na severovýchodě země v oblasti čínsko-ruského pohraničí, zhruba 20 km severozápadně od města Horyong. Nejedná se o typické vězení, kde jsou ti nejotrlejší zločinci, ale o místo určené pro politické vězně. V tomto novodobém koncentračním táboru neexistují lidská práva a hlavně se z tohoto tábora nepropouští. Izolované vězení funguje již od roku 1965. Jde o velké zařízení, jež je schopno najednou pojmout až 50 000 vězňů. Celkem je ale podle odhadů ve všech táborech vězněno více než 200 000 lidí. V tomto počtu jsou zahrnuty i ženy a děti. Vzhledem k tomu, že se tábor nachází v Severní Koreji, asi nikoho nepřekvapí, že se tu na lidská práva moc nehraje. Je to v podstatě novodobý koncentrační tábor, kde neexistují lidská práva. Hlídku zde vykonává více než 1000 vojáků se samopaly a hlídacími psy. Vězni jsou tu drženi s celými rodinami. Společně s provinilcem putují do kárného tábora děti, rodiče, prarodiče. Funguje zde totiž pravidlo o dědičnosti viny, která platí až do třetího pokolení. Spousta vězňů ani neví, čím se provinila, ale to asi nikoho nepřekvapí. Je to až neuvěřitelné, ale do celoživotního tábora mohou být posláni lidé například i za to, že z portrétu nejvyššího vůdce dostatečně důkladně neutírali prach. Většina zajatců se sem však dostala za to, že poslouchala cizí rozhlas nebo se účastnila náboženského obřadu. Vězni v táboře 22 musí pracovat každý den a nemají ani den odpočinku. Dozorci jim dělají budíček v 5 hodin ráno a poté je čeká směna dlouhá 16 hodin. Následně se musí zúčastnit politického školení, na němž musí všichni memorovat nejnovější nařízení vůdce. Kdo tento úkol nezvládne a není schopný je nazpaměť odříkat, zůstává za trest celou noc vzhůru, než půjde zase brzy ráno do práce. Ženy a muži jsou vězněni odděleně, pokud jsou však velmi poslušní, mohou za odměnu strávit noc s partnerem. Bydlení je navíc rozdělené do relativně malých skupin. Důvodem takového uspořádání je zamezení rizika vzniku větší vzpoury. Jídlem se v pracovním táboře šetří a tak musí zoufalí hladoví zajatci chytat hady nebo hmyz, aby se alespoň trochu nasytili. Severní Korea je totiž proslulá neustálým nedostatkem jídla. Jediné, co od dozorců k jídlu dostanou, je malá porce kukuřičné kaše a soli. Vězni většinou vykonávají těžké práce při těžbě v dolech nebo provádějí těžbu dřeva. Podle určitých uniklých informací se vězňům stalo hned několik velkých neštěstí. První neštěstí se stalo v dole, kdy došlo k výbuchu uniklého plynu a v šachtě zahynuly stovky vězňů. Příslušníci režimu pak vše vyřešili po svém. Přístup do dolu zavalili a dělali, jako by se nic nestalo. Další stovky lidí údajně zemřely v jaderném komplexu pod horou Mantap, kde hloubili nový tunel pro testování jaderné pumy. Vězni po zkoušce výbuchu museli vysoce radiační prostory čistit a následně tak zemřeli ve velkých bolestech na nemoc z ozáření. Podle výpovědi bývalé dozorkyně, Lim se jednou podařilo dvěma bratrům z tohoto vězení utéct, ale ve sousední Číně je chytili a vrátili nazpět. Poté je i s jejich sedmičlenou rodinou okamžitě popravili. Poprava měla být jako výstraha pro všechny ostatní a tak byli oba bratři a jejich sedmičlenná rodina popravena před zraky všech ostatních vězňů. Navíc všichni vězni pak po nich museli házet kameny a byl potrestán celý tábor. Vězni tu zažívají nehorázná muka. Nevnímají je jako lidi, ale jako pouhá zvířata, řekla Lim, jež se bohužel stala svědkem jednoho z ohavných činů. Na vlastní oči viděla, jak se jedna vězeňkyně dozorci během výslechu znelíbila, protože nesouhlasila s trestem.
Dozorce nechal vězeňkyni vysvléct a poté ji zapálil. Lim mluvila také o mučení, zavírání do podzemních kobek, kde člověk může sotva stát, a náhodném střílení vězňů. Jednou z metod mučení bylo to, že vězni museli stát 24 hodin na špičkách v nádrži s vodou, která jim sahala pod nos. Na vězněch jsou také prováděny nejrůznější experimenty, kdy dochází k fyzické deformaci. Zhruba neuvěřitelných 30% vězňů trpí deformací těla, nebo jim chybí některá končetina. Zdravotnická služba v těchto táborech nefunguje, takže pokud dojde k nemoci nebo zranění, musí si vězni pomoci sami, případně jsou umístěni do karantény. Když dozorci dostanou chuť na sex, nekoukají napravo nalevo, vězenkyně znásilňují, jak se jim zachce. Pokud žena otěhotní, musí na potrat, anebo ji rovnou čeká smrt. Dozorci jsou dle slov Lim dvakrát týdně školení, kde jim hlavně připomínají, že nesmí mít s nikým slitování. I kdyby dozorce přejel s autem přes dítě, nebude potrestán. Jsou to tvrzení, z kterých musí každého mrazit. Lim se rozhodla utéct poté, co byla sama uvězněna a zjistila, že v táborech nejsou vězněni nebezpeční vrazi, ale běžní normální lidé. Lim se podařilo utéct na jižní stranu Koreji, kde v současné době žije. Podle všeho měl být tábor 22 v roce 2012 na příkaz Kim Jong-una uzavřen. Dá se ale tomuto tvrzení v KLDR věřit. Je to vůbec pravda? Severokorejská vláda existenci likvidačních táborů sice oficiálně popírá, žádný mezinárodní inspektor však do zmíněné oblasti nebyl dosud vpuštěn, aby toto tvrzení potvrdil. Satelitní snímky navíc naznačují, že se pracovní tábory smrti za 6 let vlády nynějšího vůdce Kim Jong-una naopak ještě víc rozrostly. Navíc podle Amnesty International existují v současné době další dva podobné tábory. Tak jak to je ve skutečnosti? Co říkáte na takovéto tábory vy? Myslíte si, že je takovýto nepřiměřený přístup správný? Dejte nám vědět do komentářů a pokud se vám video líbilo, dejte prosím like.